Do dnešního G-podcastu jsem si pozvala moc milou ženu. Je to moje kamarádka, kterou znám ze showbiznesu, je to herečka, maminka 2 dětí, taky moderátorka občasná Jitka Kucurová. Děkuji za pozvání, ahoj Gábi, moc děkuji za pozvání a jsem moc ráda, že tu jsem s vámi. Ano, já taky. My jsme se taky potkávali u školky, že jo? Protože vlastně naše děti chodily do společné školky. Ježiš, to už je let. To už je dlouho, toho i tvým dětem je dnes kolik? 14 je Tomíkovi a 11 je Varušce. A tehdy myslím, že ve 14 letech, takže 14 let zpátky jsme se potkávali na školky. Takže se potkáváme pořád někde. Potkáváme se teda občas i na plesích, ano, občas někde ve společnosti, což je taky vlastně příjemný. A teď jsme se potkali na podcastu o zdraví. Ano. A to nás taky vlastně všechny spojuje, že jo? Všechny maminky vlastně chceme mít zdraví děti a chceme být sami zdraví, aby jsme pro ně prostě mohli fungovat. A chceme mít ty manžele zdraví. A já si myslím, že nás to fakt potká až všechny po tom, co se staneme těma maminkama, protože když vlastně, nebo aspoň u mě to tak bylo, když jsem byla bez rodiny ještě, bezdětná, tak jsem koukala na úplně jiné věci a pak najednou se ti narodí děťátko a ty začneš přemýšlet jenom o tom, začneš si o něj bát a všechno řešíš. Každý prdíček, každou ptákovinku prostě řešíš, aby to bylo nemoc chemický, aby to bylo dobrý pro to miminečko. Takže to začneš vlastně studovat a vlastně se začneš pohybovat ve společnosti nebo v nějakém tom odvětví toho zdraví a ty péče o ty druhý. Je to pravda. No, takže se to stalo až ve 30. Jinak na sebe já jsem velký flink teda. Přiznali se, že já teda jsem... Já jako kobyl, jak se tomu říká, že kovářová, ano, kobyla chodí bosa, tak to jsem přesně já. Já se vlastně starám o všechny okolo a na sebe už úplně jako nezbývá čas, takže mám strašnou radost, že jsem si vybrala báječného manžela, který se stará o mě. Tak to je krásný. My to máme jaký prohozený. To je krásný, to je super. No víš co, já si myslím obecně o těch maminkách, že vlastně nic se nemá přehánět a taky se říká, že o některým maminkám ty biomatky, které vlastně jsou tak úzkostný a útlocitný na ty děti, že to taky vlastně asi není úplně dobrý, protože my jsme zhruba stejně starý a že by se nám dětem, ano, rodiče o nás pečovali, ale že by někdy ta přepéče, že jo, ten strach velký prostě taky pro ty děti není moc dobrý. Takže já si myslím, že vždycky najít jakoby nějakou míru jako toho, co ještě těm dětem jako poskytnout a potom zase je nechat trošičku ještě se i v něčem malinko jako zocelit. No přesně tak. Je pravda, že vlastně k prvnímu dítěti člověk přistupuje úplně jinak než k tomu druhému. A když má 3. a 4., tak to už vůbec asi moc neřeší. To už je prostě v jakýmsi módu. A taky jsem přemýšlela, jestli je třeba dobrý mít jako v mládí, když třeba žena okolo 20 do 25 let, jestli je lepší být maminkou dřív nebo později. Vlastně ty maminy, podle mě, co jsou dřív, tak co jsou mladší, tak oni k tomu mají trošku takový jako přístup ledabilejší, než ty starší maminky. Není tam tolik strachu. Ano. Čím je člověk starší, tím si víc uvědomuje, a teď mluvím jak moje máma, proboha, jako fakt, ano. Je to tak? Teď se přistěhuji, se vnímám přesně, co mi říká maminka, že čím budu starší, tím vlastně to budu vnímat úplně jako jinak a vlastně je pravda, že od té doby, co se ti to dítě narodí, už máš permanentní strach a je úplně jedno, jestli mu je 20, 17 nebo 2. Ano. Jo, je to opravdu pořád stejné. Moje mamka zase říká malé děti, malé starosti, velké děti, velké starosti a opravdu si myslím, že se člověk bojí i od toho 50letého syna, potom v těch 80 a že to tak prostě je, že to tak my maminky máme a je to asi tak správně. Jo, určitě to tak má být, protože ty maminy, ale k tomu si asi fakt musí člověk dojít sám, protože já jsem třeba nesnášela, když mi někdo říkal, jako, že 1 dítě, žádný dítě. Říkám, já jsem okolo svého dítěte lítala jako blázen. Já jsem neměla vůbec čas na nic. Já měla pocit, že mu věnuju jako 200% sebe. Pak se ti narodí druhý a říkáš si, no tak to už je úplný mařec, to vůbec to nemám jako kam to zařadit. Jako. A pak se to nějak jako zvrtne, takže 1 dítě, žádný dítě jsem neměla ráda, ten příměr, ale trošku je to pravda. Protože když má člověk 2 děti, tak neřeší
vlastně si říkáte, dobře, tak mám jedno miminko, jedno dítě, už mi odrůstá, super, tak když jsem zvládla jedno, i zvládnu druhý, ne, když je to úplně stejný, jako co blázním. Jenže ono to tak není. Ono, když se narodí to druhý, tak oni se mezi sebou ještě začnou dohadovat, takže vy neřešíte jenom jako jedno dítě separé, druhý dítě separé, ale řešíte jejich vztahy. Člověk se stane jakýmsi policajtem, že pořád musí, jako ty to nedělej, jak se to chováš, ty se omluv, ty tohle, pořád vlastně řeší mnohem jako víc ještě dalších starostí. Takže jedno dítě, žádný dítě. No, když mám jedno dítě jako doma a druhý je třeba s manželem na horách, tak je to strašný oddych. Znát se, že mám úplnou pohodu. Aha. Jasně. Tak pojďme trošičku k tomu zdraví a k věcem, který vlastně ti přišli do cesty, protože to, co my máme, řekla bych, v dnešní době hodně společný a spojený, je, že vlastně nechceme do našich dětí a ani do sebe cpát příliš chemie. To znamená, že antibiotika ano, bezvadný vynález, ale prostě 5krát za rok ne, určitě, maximálně jednou, když opravdu je něco, co se jinak řešit nedá. Takže ty jsi to měla s dětma jak, nebo máš? Já jsem vlastně k tomu zdraví a k té variantě toho východu, té alternativní medicíny, tomu říkáme, tak já jsem k tomu přišla přesně tímhle způsobem. Mě vlastně Tomášek začal onemocňovat streptokoky a my jsme přesně brali antibiotika 2krát, 3krát do roka. A to bylo strašný, já jsem úplně jako šílela, říkám, to není zdravý a hlavně on sportoval, tehdy závodně lyžoval, takže prostě přicházely mi jako ty nemoci zrovna v neúplně dobrou dobu a když někomu nasadíte antibiotika, 2 měsíce se z toho dostává, sportovat nemůže, je to problém. No a úplně náhodně přesně kamarádka mi přinesla jeden jediný olejček, esenciální olej, já jsem úplně zamilována do esenciálních olejů a do přírody, ale je pravda, že k té přírodě mě přivedlo vyloženě ty esenciální oleje a ona mi přivedla tenhle jeden jediný olej, On Guard se to jmenuje. A pochází to s kmenem Maja od Apačů. Oni přesně, my víme, co tam v tom je tam hřebíček, a jaký mix tam je olejů, ale nevíme, v jakém poměru. To je jako velice... Parfém by to byl hezký. Je to hezký parfém. Mají i bonbony, mají i vlastně mýdla, mají i jako spoustu věcí právě s On Guardem spojený. A já vlastně ten olej mě přivedl k tím esenciálním olejům a k tomu, abych to začala objevovat vlastně to, jak to strašně dobře funguje. Je teda mazec. Tohle je takový kufříček, který... Já těch kufříčků mám doma víc. Přiznám se, že tam je no a tak to trošku popiš.